Vítejte u sledování Vyškovského televizního magazínu, kaleidoskopu informací z našeho města a okolí. Připravili jsme pro vás tyto reportáže. Vánoční výzdoba a rozsvícení stromů, ceny za dodávky tepla a teplé vody společnosti Vitéza, policejní akce Je nás vidět, rekonstrukce mostu na ulici Olomoucká a na závěr hrajeme si na školáky na základní škole Purkyňova. Zatímco mnoha obchodníkům Vánoce začínají v měsíci září, běžné domácnosti se na ně připravují až v prosinci. Výjimkou mohou být roky, jako je ten letošní, totiž když adventní čas začíná už v listopadu. Díky tomu už na Vyškovském náměstí stojí smrk stepilí, připravený reprezentovat letošní svátky. Buďme rádi, že z Richtářova je tady kousek od nás. Neradi kácíme stromy, jsou tady v této místní části poměrně hodně nebezpečné. Mohlo by se stát, že při nějakým větším větru by tady spadly na ty baráčky, které jsou pod tím. A když už skáce, tak ať udělá radost. A myslím si, že Vyškovákům na Vyškovském náměstí radost udělá o Vánocích. Koncerty, dílničky, výstavy i aktivity pro děti. Program Vyškovského adventu a trhu je už oficiálně na světě. Odstartuje ho poslední listopadový víkend rozsvícením vánočních stromů v Dědicích a Masarykově náměstí. Předchozí dva roky nemělo slavnostní rozsvícení stromů tu klasickou podobu s tradičním odpočítáváním. Letos tomu bude jinak. Vracíme se do starých kolejí. Rozsvícení stromů proběhne první adventní neděli, tedy teď 27. listopadu od 16 hodin. Vystoupí dětský pěvecký sbor Motýlek, žáci základní umělecké školy Vyškov a žesťoví muzikanti na tripu. Letošní vánoční výzdoba je stejná jako v minulém roce. Loni jsme vlastně přikupovali za zhruba 500 000 korun. Letos i z důvodu úspor jsme se rozhodli, že ta výzdoba zůstane stejná, ale Vyškované nepřijdou o to, na co jsou zvyklí, ať je to nazdobená radniční věž nebo jednotlivá hnízda v centru města nebo v jeho blízkém okolí. O čem ale víme, že se přece jen něco z vánoční výzdoby rozšíří a předvede v novém kabátě, dřevěný vyřezávaný betlém pod vánočním stromem. Tak není to nekonečný proces, na tom jsme se s Tomišem Zedníkem zhodli. Vlastně loni, když jsme společně seděli někdy v září, bavili jsme se ještě o nějaké možnosti rozšíření vyškovského betléma a ten prostor jsme tam našli, tak jsme si řekli, že to bude jakási poslední etapa. Potom už by z toho bylo takové jako možná bludiště a to asi nechceme. Ono je potřeba si uvědomit, že samozřejmě i skladování, údržba toho betléma stojí nějaké peníze. Na druhou stranu chceme, aby to zůstalo takovou jako, takovým rodinným stříbrem toho Vyškova a myslím si, že se to mu daří. Takže ta etapa je ještě taková, že se to dodělá do nějaké fáze a nechci prozrazovat úmyslně, jaké postavy se tam ještě objeví. Pak bude ještě poslední fáze, která už se bude týkat toho vnitřku samotného, což už jsou takové jako drobnosti, doladění, ale taky jsou tam peníze alokované vlastně na samotnou údržbu a ošetřování. Byl tam jeden takové přání, takový požadavek a ten se týkal vlastně doby adventní. Když jsem ho požádal, aby se na tom zamyslel, aby vlastně součástí betléma byl i adventní věnec, který bude mít v vozovkách svíce, že to všechno ze dřeva, takže jsme šli tou elektrickou formou. A aby to bylo pěkné, aby to bylo možné zakomponovat, aby to ladilo s tím vyškovským betlémem. Což si myslím, že on vynikajícím způsobem naplnil a vlastně návštěvníci, obyvatelé Vyškova to budou moci zanedlouho posoudit a také budou vědět, který ten adventní týden vlastně zrovna je podle toho, kolik těch vozovkách svící bude na tom adventním věnci svítit. Největším dodavatelem tepla a teplé vody do bytových domů ve Vyškově je firma Vitéza SRO, jejímž 100% majitelem je město Vyškov. Vitéza teplo vyrábí pomocí plynových kotlů a tak se ani ona nevyhne na počátku roku 2023 zdražení za dodávky tepla a teplé vody svým odběratelům. Naším odběratelem jsou vlastníci bytových domů, to znamená buď to bytová družstva nebo společenství vlastníků, který zastupuje ty konkrétní vlastníky bytů. To jsou naši obchodní partneři
Takže ne domácnosti, ale ty subjekty, které obhospodařují ty domy. Těch domů zásobujeme zhruba 100 a všechny jsou k nám připojeny potrubím, které vede do kotelen, které zásobují konkrétní lokality. Od 1. ledna 2023 bude cena tepelné energie, kterou dodáváme, za 1375 korun za 1 gigajoule. Je to nárůst o 129% proti letošní ceně, která je 599,50. Tato cena vychází ze zastropované ceny zemního plynu, který je naším palivem ze 100%. Nárůst ceny zemního plynu je i při té zastropované ceně zhruba šestinásobný. My v letošním roce zaplatíme za komoditní složku ceny zhruba 11 milionů. Příští rok za ten samý plyn, za ten samý objem zaplatíme zhruba 65 milionů. Zdražení tepla a teplé vody je plánováno od počátku příštího roku a tak je třeba, aby se spotřebitelé na tuto situaci dobře připravili. My doporučujeme našim odběratelům, aby si provedli změny předpisu záloh v těch položkách teplo na vytápění a teplo na ohřev teplé vody, aby provedli navýšení o 130%, ale ne proti svým předchozím předpisům, ale proti skutečnosti roku 2021, proti skutečným nákladům, které za ten rok měly vyúčtovány. My je vyzývat nebudeme. My to doporučujeme našim odběratelům, což jsou už zmíněné společenství vlastníků nebo bytová družstva. A v okamžiku, kdy oni neprovedou úpravu záloh, tak se budou dostávat do problémů s financováním. Protože my fakturujeme skutečný odběr každý měsíc, když to domácnosti mají zálohy, které jsou vlastně 1/12 ročního nákladu. Takže v okamžiku, kdy si domácnosti nezvýší zálohy, tak to společenství vlastníků nebo družstvo nebude mít dostatek finančních prostředků na to, aby nám každý měsíc zaplatilo fakturu. To je jedna věc. Druhá věc je, kdyby se to nějakým zázrakem podařilo ufinancovat, tak je bude čekat překvapení v dubnu 2024, kdy proběhne vyúčtování roku 2023. Město Vyškov je tedy jediným majitelem společnosti Viteza, ale na cenu plynu vliv nemá. Přesto bude cena vyráběného tepla levnější než třeba v Brně. Samozřejmě vůči voličům mě to velmi mrzí, ale je to věc, kterou město jako takové absolutně není schopno nijak ovlivnit. Jsou to prostě vlivy, na které my nemáme žádný vliv a musíme se s tím prostě nějakým způsobem poprat a smířit, jinak to bohužel nejde udělat. Zdražení tepla a teplé vody však nebude stoprocentní, jelikož se zdražuje jen energie potřebná k jejich výrobě. Ostatní položky vyúčtování zůstávají prakticky na stejné cenové úrovni. Obyvatelé se tedy v praxi nemusí obávat záloh, které by byly jednou tak vyšší. Já mám i velmi praktické zkušenosti, protože vedu jedno SVJ ve městě, v jednom z bytových domů ve městě, takže mám s tím velmi praktické zkušenosti i vlastně jsem v denodenním kontaktu s lidmi, snažím se vysvětlovat, jak to bude fungovat, co a jak bude. Setkala jsem se s tím, že když jsme vlastně jakoby řekli, že Viteza doporučuje navýšení o 100% záloh, tak se někteří zděsili, 100% půjdu nahoru se zálohami, já teď platím každý měsíc 4,5 tisíce a budu platit 9 tisíc. Tak to není samozřejmě, my se bavíme pouze o zálohách na teplo a teplou vodu, nikoli v kompletních zálohách, které lidé platí v bytových domech. Takže skutečně my doporučujeme navýšení o 100% v položce teplo a teplá voda, ale není to nutné úplně u všech, zase je potřeba zvážit, že někteří už v současné době mají tak vysoko nastavené zálohy a mají vysoké přeplatky, že vlastně možná ani nebude nutné s nějakým navýšením záloh pro vůbec pracovat. V tomto kontextu zdražování cen energií i Viteza přemýšlí o zavedení obnovitelných zdrojů do svého energetického portfolia. Zvažujeme, ale není to tak jednoduché, jak by to na první pohled vypadalo, protože
plyn není nahraditelný v dohledné době ze 100%. Uvažujeme budování tepelných čerpadel na centrálních zdrojích, ale má to své limity, jako je třeba problematika hluku. A zvažujeme i využití fotovoltaiky. A opět to má svoje limity, nosnost střech, vhodné umístění střech. Některé střechy našich kotelen jsou umístěny tak, že na ně prakticky nezasvítí slunce, takže budeme kombinovat nějaké varianty obnovitelných zdrojů. Snad každý přemýšlí, jak na energiích ušetřit a s nastávající zimou především na vytápění. Plyn se zdá být dražším zdrojem energie než elektřina a tak se některým může zdát, že místo tepla od Vitezy je lepší si zapnout elektrický přímotop. No to je to nejhorší, co můžete udělat, protože zastropovaná cena na plyn je podstatně nižší než zastropovaná cena na elektřinu, takže když budete topit plynem, tedy budete odebírat teplo od Vitezy, vyjde vás to určitě levněji, než když si doma zapnete přímotop a budete platit velmi drahou elektřinu. Závěrem se tedy dá říci, že ke zdražení tepla od Vitezy samozřejmě dojde, ale nebude se jednat na zálohách o dvojnásobné částky, neboť zdraží jen položka teplo a teplá voda. Vyškovští policisté uspořádali ve spolupráci s městem Vyškov již po 10. preventivní akci s názvem Je nás vidět. Při ní všem příchozím návštěvníkům doporučují nosit reflexní prvky a poučují, jak jsou ve dnech se sníženou viditelností důležité. My se snažíme každoročně připomínat chodcům, aby si uvědomovali, že ve dnech, kdy je snížená viditelnost a ubývá nám světla, je důležité používání reflexních prvků. Snažíme se jim zdůraznit nejen to, že jak dává zákon, že by se reflexní prvky měly užívat mimo obec, ale i v obci, protože spousta řidičů ze zkušenosti ví, že i když spousta chodců spoléhá třeba na pouliční osvětlení, že nevždy jsou vidět, takže tím, že jim rozdáváme při akci reflexní prvky, tak se snažíme zvýšit povědomí veřejnosti tady o tomhletom problému. Pro příchozí bylo připraveno několik stanovišť, na kterých bylo k vidění více spolupracujících složek. Za účast a pozornost obdrželi diváci jako poděkování právě onen důležitý reflexní dárek. Je to nejenom policejní stanoviště, ale i stanoviště hasičského záchranného sboru, stanoviště BESIPu Jihomoravského kraje. Na akci se podílí i Český červený kříž z Vyškova a městská policie Vyškov. Člověka s reflexními prvky je možné vidět až na vzdálenost z 200 metrů a bez reflexních prvků je to samozřejmě mnohonásobně méně, je to i podle barvy oblečení. Nejhůře je vidět člověk, který má tmavé oblečení, což nejvíce nosí hlavně dospělí, takže proto jsme rozdávali i reflexní pásky hlavně dospělým. Z hlediska zákona, pokud člověk se pohybuje mimo obec a není nějakým způsobem zvýrazněn reflexním prvkem, tak tam hrozí pokuta až 2000 korun. Most nad železniční tratí na ulici Sochorova letos potrápil mnoho těch, kdo ji využívali a jeho rekonstrukce rozdělila město Vyškov vlastně na dvě poloviny. Oprava však dle zprávy a údržby silnic Jihomoravského kraje byla více než nutná. Most se opravuje, protože byl v havarijním stavu, přes trhliny ve vozovce vlastně zatékala do té konstrukce, tím pádem se ho potřebovali opravit. Ten most je asi 100 let starý, on přes 100 let starý. A je tam velká doprava, tím pádem tam vznikaly tady ty trhliny. Jo, navíc klenba je vlastně udělaná z pískovce, to znamená, ten materiál časem degraduje. První, co jsme udělali, tak jsme ze spodu sanovali z prostoru toho kolejiště jsme sanovali právě tu klenbu, tak aby se zpevnila, aby neodporával ten materiál do toho kolejiště. A z vrchu jsme vlastně odkopali celou konstrukci až na klenbu toho mostu a znovu jsme ji zabetonovali, zaizolovali, zpevnili jsme ji a teďka vlastně skládáme tu konstrukci zase nahoru, včetně těch vozovkových vrstev. Z města se za most a zpět dalo dostat autem jen dlouhými objížďkami. A tak hlavně z počátku výluky si lidé zkracovali cestu na druhou stranu místy a komunikacemi, kde auta neměla co dělat. Situaci tak musela monitorovat policie. Cesty do práce, do školky nebo se zbožím se tedy touto rekonstrukcí více než zkomplikovaly. Já si myslím, že se na začátku nepovedla úplně informovanost obyvatel. Sám si myslím, že by to mělo fungovat jinak, jak ze strany správy a údržby silnic, ale potažmo i města, protože pokud ty informace dostáváme rozprůplné a chceme naše občany informovat,
a děláme to potom na dvakrát, na třikrát a různě se to mění, tak to úplně není šťastné. Takže my jsme se vlastně asi před 14 dny sešli jak se zástupci správy a údržby silnic, tak se zástupci realizátorské firmy Firesta, a abychom se informovali, jak vlastně práce zaprvé pokračují, jaký je výhled znovu otevření mostu. A tam jsme i obdrželi informaci, že vlastně ten most sice se dříve otevře, než je plánovaný čas, původně rezervovaný někdy skoro do poloviny prosince. Teď bude zimní přetržka, bude, nebo je plánovaná asi od 1.12., že by měl být most zase zprůjezněný a někdy v polovině nebo v druhé polovině března zase za další výluky na trati by se měly potom dodělat římsy a celkově dokončovací práce na mostě. To bude trvat přibližně 2 měsíce. Bude to také záležet na klimatických podmínkách. Takže čím se více budeme tomuto přibližovat, tak tím samozřejmě chceme přesněji informovat občany, jakým způsobem bude zase ten most uzavřen a na jak dlouho. Naším cílem je samozřejmě jakýsím požadavkem, nejenom přáním, ale i požadavkem, aby to byla co nejkratší doba. Komplikace v dopravě v souvislosti s rekonstrukcí mostu budou tedy ještě 2 jarní měsíce. Radnice se však chce na tuto výluku lépe připravit. Pro nás je to taky komplikace. My musíme se domluvit s dopravcem, který u nás provozuje městskou autobusovou dopravu. A zase tam musí nastat výjimky. Chceme informovat samozřejmě zástupce firem, protože tam jezdí spousta lidí pracovat a mají spoustu dodavatelů. Takže v tomto si myslím, že se nezmění vůbec nic oproti tomu, jak to funguje dnes na podzim, že ty lidé už to mají nějakým způsobem zažité a bohužel toto musíme znovu strpět, vydržet. Věřím tomu, že to nepotrvá 2 měsíce, možná to potrvá měsíc, možná 3 týdny, ale to si budeme vylaďovat a chceme mít jako přesné informace právě ze správy údržby silnic. V půlce listopadu jsme zavítali na základní školu Purkyňova. Známou jsou sportovní všestranností a kvalitním sociálním prostředím. Bariéru mezi základní a mateřskou školou boří tradiční akce nazvaná Hrajeme si na školáky. Při ní získávají děti z mateřské školy formou hry své první praktické zkušenosti se školou základní. Připravili jsme si pro ně ukázku, protože naše škola je sportovní, od 2. stupně máme sportovní třídy, takže to byla pro kluky ukázka fotbalu, jak takový trénink vypadá. A pro holky spolupracujeme s gymnastkami z Treska, který třeba naše žákyně mají individuální programy učební, takže můžou mít intenzivní tréninky, protože se připravují, teďka jedou na mistrovství republiky, takže škola jim tady v tomto vyjde vstříc, takže mohou trénovat gymnastiku nebo nacvičovat prostě svoje sestavy i v rámci výuky. Teďka mají pauzu na svačinky a pak už se rozdělí do skupinek, budou je provázet deváťáci, kteří si pro ně připravili masky v podobě pohádkových postav. A projdou asi 5-6 stanovišť na naší škole, kde budou mít ukázky výuky, různé třeba v chemii pokusy, v biologii, tam nějaká zvířátka, co máme, nějaké pohádkové postavy, prostě je to přizpůsobení těm malochům. Akce se letos zúčastnilo 6 mateřských škol s přibližně 120 dětmi, které se mohly podívat na školní bazén, protáhnout se v tělocvičně, prozkoumat interaktivní tabule, poznávat biologické preparáty a žasnout nad chemickými pokusy. Co jsem se bavila s paní učitelkami, tak se strašně na to těší, protože je to pro ně obrovský, z těch malých školek, do tady naše škola je opravdu velká, takže je to pro ně prostě naprosto jiný zážitek, tak se na to velmi těší. Je to velká akce pro nás, protože opravdu 120 dětí umístit, roztřídit. Museli jsme změnit rozvrhy tříd, různě se spojovaly třídy, učitelé si měnili rozvrhy, takže je to opravdu mega akce. Takže doufám, že se nám to podaří a začali jsme, myslím si, že dobře. Ještě budeme mít určitě den otevřených dveří, to je právě pro předškoláky, aby přišli i s rodiči, aby se i rodiče podívali. Máme spoustu informací, když rodič třeba na základě tady té akce přijde, vůbec školu nezná a pak tady tu školu navštíví, tak pak projeví zájem a dítě umístí, takže tyto akce jsou vítány.
Ještě děláme pro předškoláky edukační skupinky, kdy vlastně zase přijdou odpoledne s rodiči a budoucí učitelky prvního stupně vlastně jim ukáží takovou jednu ukázkovou hodinu, jak to vypadá ve vyučování. Zpětnou vazbou od spokojených dětí a rodičů pak bývá naplněnost tříd, s tou nemá základní škola Purkyňova žádný problém. Já si myslím, že se nám daří celkem dobře. Teď máme tři první třídy, většinou v každém ročníku máme tři třídy, takže si myslím, že jsme spokojeni. Před nastávající zimou jsme navštívili ředitele vyškovských silničářů inženýra Gardelku a zeptali jsme se ho, jak jsou na ní připraveni. K té vaší otázce naší připravenosti na zimu, je to taková ta stabilní otázka, kdy se říká, silničáři jsou připraveni na zimu, než začne padat sníh. Nicméně k tomu musím říct, že hlavně kromě silničářů by se měli připravit samozřejmě také řidiči, protože my na zimu, myslím si, všichni jsme o tom přesvědčeni, že v rámci těch možností jsme udělali maximum. To znamená, máme přichystanou techniku, posypové materiály. Mimochodem, posypových materiálů máme zhruba 1200 tun soli. To znamená, máme dvě solné haly, jednu ve Vyškově, jednu ve Slavkově. Udržované úseky, ty, které jsou v první pořadí důležitosti, jsou skrápěny teda chemicky, soli jsou udržovány, je to teda celosvětový trend, který se stále více rozšiřuje i u nás. My jsme teda limitováni s jeho rozšiřováním většinou tady referátem životního prostředí. Byli bychom schopni udržovat daleko víc úseků, ale vzhledem, já nevím, k ochrannému pásmu Opatovické přehrady a dalších zdrojů pitné vody, vlastně musíme dělat akorát ten rozsah, který doposud máme. To znamená, silnice první důležitosti, to jsou silnice 4 pruh 1/46, potom je to na Ivanovice 1/47 a potom je to na Slavkovsku, je to silnice 1/50 a nově, která byla zařazena loni mezi jedničky, 1/54, to je na Čejč. Celkově teda se staráme zhruba o 467 km silnic. Jedničky tvoří 62 km, silnice druhé třídy 108 km a třetí třídy 295 km. Ty silnice první třídy a ještě silnice 1/430 jsou udržovány takzvaně v prvním pořadí, to znamená, jsme povinni ten zásah na ní provést do 2 hodin. Tady je třeba zdůraznit, že
Naším cílem nebo vůbec smyslem naší údržby je zmírnit následky počasí. To znamená, nemůžou si řidiči představovat, že udržíme silnici za jakéhokoliv počasí, to znamená hustého sněžení, nebo když přijde silný mráz a do něho padne voda a námraza, takže jsme schopni udržet to ve stylu mokré silnice. Musí si uvědomit, že za prvé na to nemáme ani dostatečné technické, ani finanční prostředky a není nikde tomu tak ve světě. Většina problémů nastává z toho, že se nám šprajcne někde v kopci kamion, který nemá zimní gumy, nemá zimní řetězy. To znamená, pak zloba občanů nebo té motoristické veřejnosti padá na nás a slyšíme pak ty slova, jak jsou silničáři připraveni nebo nepřipraveni na zimu, ale nutno zdůraznit, že myslím si, že v 99% případů za to může spíše neukáznění a nepřipravený řidič. Musím zdůraznit, že my máme od 9. listopadu, kdy vlastně uhodili ty první mrazy, nepřetržitý provoz. Je tady dispečer, je tady technika, máme 11 obvodů, celkové množství sypačů, které jsme schopni buď vlastními silami nebo s pomocí dodavatelské organizace, což jsou Silnice Brno, nasadit je 16. Je to v porovnání třeba s našimi kolegy v rámci oblasti, tak je to, řekl bych, spíš nadprůměr. Minimálně jeden člověk je celou noc vzhůru a jakmile je ta obava, že padne buď sníh, nebo že jde rychle teplota důle, případně padá námraza, tak okamžitě vyjíždí sypače. Když je hlášená nějaká fronta a máme zprávy jednak přes televizi, rozhlas, jednak na internetu, v dnešní době jsme schopni vlastně sledovat postup nějaké té fronty průběžně. To znamená, když se ta fronta blíží k našemu okresu, tak vlastně dopředu vyjíždí sypače. Tady na těch tazích, které jsou enormně zatížení, to znamená, je to teda ten čtyřpruh na Prostějov a 50 ze Slavkova na Uherské Hradiště, je většinou prováděn jako posyp dopředu, protože tam opravdu rozhodují minuty, protože při frekvenci vozidel, které projíždí, stačí opravdu pár minut a silnice se stane neprůjezdnou. Protože, jak jsme viděli už před měsícem, kdy padly leda mlhy, nebyla námraza, měli jsme tady hromadnou havárii jak směrem na Olomouc, tak směrem na Brno a během vlastně půl hodiny dojde k ucpání silniční sítě a to uvolnění se pak počítá na hodiny, ne-li desítky hodin. V dubnu letošního roku začalo ve Vyškově fungovat mateřské centrum Radost. Vzniklo díky iniciativě 5 maminek, které v té době řešily problém, co s časem na mateřské dovolené. Přes veškerou radost z dítěte a ze života s ním se časem objevují pocity neuspokojení a nedobrovolné izolace. Bylo třeba najít řešení, jak skloubit potřeby dětí na jedné straně a být přínosem i pro maminky na straně druhé. Vytvořit prostor, který umožní maminkám rozvíjet vlastní zájmy a nalézt nové kontakty, přičemž děti mají jedinečnou možnost si nenásilnou formou zvykat na kolektiv. Právě tímto prostorem se stalo mateřské centrum. V současné době se maminky scházejí dvakrát týdně v Domě dětí a mládeže. Setkání si užívají hlavně děti a na své si přijdou i maminky. Přinejmenším se s ostatními podělí o své každodenní starosti i radosti. Mohou však také získat nové zkušenosti a poznatky díky občasným přednáškám. Setkání v rámci mateřského centra jsou jednou z aktivit dobrovolného občanského sdružení, které funguje pod stejným názvem, tedy Mateřské centrum Radost. Jeho hlavním cílem je posilovat prvořadou a nezastupitelnou roli rodiny, umožnit rodičům se vzájemně i neformálně stýkat, obohacovat děti o nové kamarády a podobně. Práce občanského sdružení se rozbíhá krok za krokem. Vedle setkávání maminek s dětmi je dnes jeho nejdůležitějším úkolem být iniciátorem vybudování dětského hřiště. Další projekty budou určitě následovat. Rádi bychom, aby alespoň v malé míře přispěli ke zkvalitnění veřejného života v našem městě.
Knihovna Karla Dvořáčka připravila pro své návštěvníky Perníkové království. Po dobu adventu se můžete přijít podívat na vánoční perníkovou výzdobu, která je umístěna v dětském oddělení a to je otevřeno ve všední dny od 12 hodin do 16:30 odpoledne. Autorkou všech perníčků je paní Jarmila Jasinská, která přímo v knihovně předvádí jejich zdobení. Zde také poskytuje rady všem zájemkyním. Tak jako každoročně má i letos Vyškov na náměstí svůj vánoční stromek. Tentokrát k nám doputoval za pomocí pracovníků technických služeb toto úterý z polesí obce Odrůvky. Strom je vysoký asi 15 metrů a jistě přispěje k vytvoření vánoční atmosféry. Pozvání na vánoční trhy přijali výrobci, řemeslníci a prodejci osvědčeného mikulášského a vánočního zboží. Košíkáři, perníkáři, keramici, aranžéři, výrobci svíček a dřevěných hraček. Doprovodný program zajistila agentura Agripa a vrcholil večerním ohňostrojem v 6 hodin. Poprvé v historii zooparku Vyškov je po celý prosinec zahrada vánočně nazdobena a osvětlena. Zkuste se v předvánočním ruchu a schonu na chvíli zastavit a udělejte radost svým dětem nebo jenom sobě samým a přijďte se podívat, jak se nám podařila snaha o zpříjemnění předvánoční i sváteční pohody. Podobnou atrakci máte možnost vidět pouze v Zoo dvůr Králové nad Labem, ve Vídni a u nás. Otevírací doba během měsíce prosince je prodloužena do 18 hodin a od 16 do 18 je rozsvíceno na 750 žárovek. Po celou dobu této akce je snížené vstupné 15 korun. U příležitosti zpřístupnění vánočních trhů v zooparku byla 1. prosince zahájena výstava ohodnocených a vybraných žákovských prací z 2. ročníku výtvarné soutěže Život v zoo. Zároveň se uskutečnilo předání cen a čestných uznání. Výstava bude přístupná do 16. prosince v přednáškovém sále zooparku. Dovolujeme si vás pozvat na živý hanácký betlém, který pořádá zoopark Vyškov v neděli 23. prosince již tradičně v podání národopisných souborů Klebetníček a Trnka. Uvidíte a uslyšíte staré hanácké zvyky, písně a koledy vztahující se k době vánoční od adventu až po Tři krále. Vystoupení bude zahájeno po setmění na připravené scéně nasvícené zoo. Vojenský hokej má ve Vyškově poměrně bohatou tradici, na kterou se snaží navázat amatérský tým, hrající pod vedením vedoucího a kapitána zároveň Miroslava Zemana. Ten nám také poskytl další informace. Tak chtěl bych představit mužstvo univerzitního armádního sportovního klubu Vysoké vojenské školy pozemního vojska ve Vyškově, které od loňského roku hraje v soutěži brněnské amatérské hokejové ligy. Je to jakýsi pokus o návrat do Vyškova vojenského hokeje, který tady nepochybně patří už celou řádku let. A začínáme na zelené louce jenom díky podpory rektora a vedení Vysoké vojenské školy a některých drobných sponzorů můžeme hrát tuto soutěž. Věřím, že naši studenti v různých typech kurzů a vzdělávání při Vysoké vojenské škole pozemního vojska, ale i při vojenské akademii a dalších i střední vojenské školy budou přínosem a poperou se o čestné místo na slunci v rámci hokeje ve Vyškově.